Fialova vláda vede důchodce do bídy. Hnutí SPD navrhne zákon významně zvyšující důchody. Ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka z KDU-ČSL v minulých dnech oznámil, že průměrný důchod od ledna příštího roku v rámci řádné valorizace vzroste pouze zhruba o 400 korun. Což znamená zvýšení průměrné penze o necelá 2% v situaci, kdy se meziroční růst inflace stále pohybuje okolo 10%. To je pro hnutí SPD naprosto nepřijatelné. Vláda si navíc v březnu narychlo ve stavu legislativní nouze schválila nový zákon na jedno použití, podle kterého důchody následně v červnu valorizovala v průměru o 1100 korun méně, než by musela učinit podle předchozích pravidel. Podle nás toto proběhlo protiprávně a nyní je celá věc na posouzení Ústavního soudu. Fialová vláda je tedy absolutně bezzásadová a vede občany, zejména důchodce, ale i další do bídy. Hnutí SPD naopak bojuje za oprávněné zájmy a práva všech příjemců důchodů. A proto podáme návrh zákona, který by umožnil od ledna zvýšit všechny důchody o významně vyšší částku než o pouhých 400 korun, což prosazuje vláda Petra Fialy z ODS. Vláda již dala jen za poslední rok Ukrajincům téměř 100 miliard korun. Pro cizince tedy vláda peníze má, ale na naše občany ne. Pro hnutí SPD jsou čeští občané na prvním místě.